Tak pánové, dneska si dělám takovou malinkou svačinku. No snad to bude stačit. No a jak se říká, uvidíme, jestli se mi to povede nebo ne. No a jdu si to namazat. To bude parádička. Už se na to těším. No a pánové, takhle já si žiju. Čau, čau. Oni zvoněj! Chtěl bych vám popřát hezký Vánoce, šťastný nový rok.